Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil hru Gauntlet. Tato hra je kooperační hra z izometrického pohledu, kdy ovládáte jednu ze čtyř postav, která má samozřejmě unikátní schopnosti a vlastnosti a také vzhled a hlas. A vaším cílem je dostat se na konec daných úrovní. Nicméně ruku na srdce, ježišmarja, tato hra je těžká jako blázen. Samozřejmě je vytvořena pro 2 až 3, nejlépe 4 hráče. Já jsem tady forever alone, což nevadí. Já myslím, že o to větší snad na to bude, kdybych se připojil do nějakého jiného světa. Ti hráči by mi nedali prostor, aby se mi něco ukázal nebo představil. Proto se na to podíváme sami a budeme umírat a umírat a já si tušíte, jak to půjde dál. Takže dáme si, ježišmarja, tady je obtížnost, na co jsem to hrál? Já možná idiot hrál na hard. Bezva, tak půjdeme na normál, aspoň si ukážeme něco na výběr, výborně. Takže máme tady celkem několik povolání, jak můžete vidět sami, je tady Thor, je tady Tyra, Merlin a Questor, buví kdo to je, nebo Questor, buví jak se to čte, možná je ze Španělska. V každém případě nejzajímavější je dle mého Merlin, protože vy jste čaroděj a já mám rád čaroděje, tím pádem my v podstatě ukážeme hru za čaroděje, doufejme, že se dostaneme někam jinam než na úplný začátek hry do první místnosti, do prvního levelu, prakticky za první roh, tam jsem končil, tohle není vtipná hra, je těžká, to se mi líbí, ale to dobře možná. Ne, že jsem ji hrál na obtížnou úroveň. Takže tady se sejdete s kamarády, ruku na srdce, v kooperaci to musí být neskutečná sranda. Tady máte první úrovně, následně, respektive tady máte první úrovně, tady máte další úrovně a ty třetí. Nicméně není to v tomto pořadí, tady máme první, dá se nedostal. Protože to je fakt síla. Nicméně nevadí, podíváme se na to, jak funguje má. Každé povolání funguje úplně jinak. Jestli se ptáte ještě, kdo je tento šupák, tak to je obchodník. Po ukončení nějakých misí máte možnost pořídit si speciální schopnosti a vlastnosti. Nicméně já nemám absolutně nic, protože jsem nic neukončil. Doufejme, že tentokrát už to půjde lépe. Každá schopnost tohoto mága je vyevokována, stejně jako u Invokera v Dotě 2. Pokud nehrajete Dotu, tak Invoker je hrdina, který má celkem 3 skilly a jejich kombinace má vytváří speciální skilly. Jako třeba já. Já mám celkem Shift. Výborně. Mám celkem Shift. To je led. Následně mám mezerník. To je oheň a poté mám pravé tlačítko, to jsou blesky. Tyto tři můžu kombinovat, jak se mi zachce. Takže pokud se budu chtít teleportovat, zmáčknu mezerník a shift, vytvoří se mi teleport a já poletím jako drak. Pokud budu chtít zmrazit někoho, zmáčknu shift a mezerník a levé tlačítko. Takhle to krásně funguje. Pokud budu chtít blesky, pokud budu chtít kuličky, pokud budu chtít, já nevím, nějaké. Je toho opravdu hodně, tohle je opravdu hodně silný skill. Je to těžké na koordinaci mysli. Občas mi prostě dostanu do fáze, kdy úplně říkám, o, bože, já vlastně nevím žádné kouzla a tak dále. Dobře, doufám, že se tentokrát dostaneme trošičku dál. Jdeme do hry. Takhle by to bylo ideální, tahle ideální čtyřčlenná parta, ale ne, Sterak je tam sám, no, bohužel. Nemám žádné kamarády. Mám samozřejmě jednoho, jsem sám svůj kamarád. Takže tady máme spoustu zlata, já si to tady hezky proberu, ať máme nějaké věci. Výborně, tady jsou zlaté truhly, goldy sbírejte, samozřejmě ještě aby ne, za to máte peníze. Já tady rozmetám další zlaté truhle, ty ne, ale ty vázy by se ne... No jako by nevadilo, kdybychom tady získali nějaké penízky. Následně lektvary, ty nevím proč jsou pro mága, ale myslím, že jsou, abyste mohli použít speciální schopnosti, které si potom koupíte. Nicméně u jednotlivých povolání je to trošičku jinak, takže uvidíme, jak to bude zde. Tady si dáme ještě nějaký ten a jdeme do bitvy. Takže tady máme první mrtváky, jak my to uděláme? Já si můžu vybrat, jak já udělám tady zpomalovací nesmyslnost, to se nastavilo, nevadí. Teďka použiju třeba blesky. Tak, a ty další obrovskou ohnivou koulí, co vy na to? Zní to jednoduše, že jo? Ne, není. Tak, tady máme jídlo, takže já si v podstatě sežeru jídlo zbytečně. Tady dole se něco děje, mě by zajímalo, jestli to můžu střelit, nemůžu. A počkat, co kdybychom tam zkusili střelit tohle? To funguje, no tak to jo. Tak to je paráda. No a teďka přicházíme k první sekvenci, která není vůbec jednoduchá. Respektive na tu nižší obtížnost vážně nebyla jednoduchá. První vyvolávač, ti jsou vážně, vážně nepříjemní, nicméně není to až taková hrůza, takže já zkusím vyvolat blesky, pokud se mi to podaří. No a napravo vidíte, že probíhá party, ale to mi vůbec nevadí. Já tam zatím nemám nic otevřeno. Jsme zvládli krásně. Pozbíráme tady zlaťáky, které se tady válí příhodně po zemi, evidentně toto jsou nějaké obrovské skladiště zlata. Nebo nějakého, co když to není zlato, co když to je nějaká zlatá folie a já se tady nechám oblbnout, riskuju svůj život, aha. No a teď jakmile vezmu klíč, tady se objeví velký kámen, který musím okamžitě zničit. Jdeme na věc. Zpomalíme všechny, teďka je všechny zelektrizuji. Tak, blesky, utíkejte, výborně. No, já jsem to jel na extra ultra hard, protože teďka to padá hodně rychle a relativně snadno. Můj bože, my se dostaneme přes první level, možná. Tak to bychom měli vyčištěno, hurá. Teď přichází ta správná sranda, odemknem si další nesmyslnost, ale musíme to nejdříve zmrazit, protože já si nechci, ať jdou všichni najednou, to by bylo vážně horor. Dáme si oheň, to není oheň, tohle je oheň.
letí! A teďka poletím já, všechny zapálím a teďka už to dodělám klasicky. A nebo víte co, tohle bych dělal věčně. Tohle se mi na tom mágovi líbí, vy si vážně můžete vybrat. Má nejvíce skillu a to je úplně pecka. Vážně úplně fenomenální. Tak, zatím to jde úplně krásně. No na hard to nehrejte, když jste sami, to vážně chce opravdu, opravdu hodně zkušeností. Tak tady máme ještě nějaké zlato a já myslím, že můžeme jít. Výborně. Jdeme dál. Teďka přichází na řadu pasti. Pokud se nepletu, tato zeď se dá odemknout, ale já to dělat nebudu, protože by to byla absolutní hloupost. Proč bych taky měl. Tak dostal jsem nějaký achievement, výborně. A pokud se nepletu, tak tyto osny by se měly jít proběhnout úplně normálně. Jo, jdou, ale musíte jít vážně rychle, nesmíte se zastavit. Další klíč do mé sbírky, já to nebudu riskovat. Tady nikdy nic není, ale já to vždycky zkouším, protože... A už jsou tu penízky, takže to je vážně asi náhodně. No a teďka se dostáváme na plošinku, kde se opět vytvoří taková hnusná záležitost, kterou musíme zničit dříve, než nastane konec světa, v mém případě konec hry. Tak, oheň prosím, ohnivou kouli. A rozsekáme to na maličké kousíčky, uděláme se pečené zombíky, nebo co to je za hnusáky. Tak, to jde tak hrozně krásně na tu lehčí obtížnost, bože, já si připadám jako úplně nějaký profik, přičem na tu hard, o můj bože. Porazit jednu je těžké, takže tady máme zeď, nejsem si jistý, proč je tady. Proč bych na ní plýtval klíče, když můžu jít sem, že jo? Tady máme další klíč do okolností, ten se nám bude hodit v pozdější fázi hry. Tak, hlavně nesmím ani náhodou to odemknout. Tak, tady máme bandu šupáku. Opět zpomalíme, plesky nikdy nesklamou. Jen do vás! Ohýnek taky nevadí a následně já proběhnu vším, co zbylo. Ještě tady nějaká banda. A to bychom měli. Máme nějaké životy, ty si ještě necháme, protože my tady budeme postupovat. Teďka přijde ta asi nejtěžší část celé hry, ještě ne, ale přijde za malý moment. No tak. Tak. Nemáte kuličku. Plesky. Plesky. Tak. Vykosíme ten největší odpad, co tady po mně lítá. Teďka už si vytvoříme jenom ohnivé koule. A budeme ohnivě koulet. Zatím to jde krásně. To musí být taková sranda v koupu. Opravdu. Tady stále, tady je jídlo a zlato. Já vím, já bych tam mohl jít, nicméně teď to určitě dělat nebudu, protože za chviličku uvidíte proč. Jsem zničil dvě jídla mimochodem, ale to vůbec nevadí. Tak, no, už to evidentně přichází. Počkat, proč? Ne, moment, moment. Tak, ano, teď by to mělo přijít. Ano, no jasně. Jeden, aby si říkáte, jako co? A je to tady. Dobře, takže já musím všechny tyhle šupáky zpomalit. Protože jinak se nedostanu, víš co, já to půjdu trošičku blíž. Já půjdu trochu blíž a budu to tady elektrikovat. To je fajn, já se dostanu přes tuto hnusnou sekvenci. To je úplně super. Tady jsem ještě nebyl. V životě. Ne, co jsem to otevřel? Já jsem něco omylem otevřel zády. Crucifix. Tak, teleport. Zmrazím vás takhle. A teď si přidal teleportu. No v každém případě tam ještě jeden summoning stone, který je vyvolává. Pokud jste si nevšimli, to je ta hnusná věc, co dělá tento nesmysl. Pozor, ten bouch ne. Zatím jsem nepřišel ještě ani o jeden život. Zdá se mi to, nebo ne? Tak, bohužel, ten summoning stone nemyslím mimo dosah těch výbušnin. Což jestli něco je, tak je to mrzuté. Au. Trefím sloup, že jo? Ne, netrefím, dobrý. Tak co vy tady, Ježišmarja, co chcete, podpis? Jdeme na věc! Ohnivá koule! Teďka blesky! Třesky, plesky! A ještě jednou oheň, aby to nebylo málo. A teďka pro jistotu druhý oheň. Takový skromnější. Hotovo. A teďka projď to zase velký. Co mi strašně líbí, to se mi hrozně líbí. Ostatní povolání nejsou tak zábavné, ale samozřejmě se na ně podíváme. Tak, tam máme dál, nemůžu se tam nějakým způsobem dostat? Evidentně ne. Kerry, mám nového kamaráda, kamarád červené barvy. Výborně, to se bude hodit, můžu to hodit dolů, to by bylo tak strašně fajn. Fajn, neumím házet, jsem holka. Dělám si samozřejmě legraci, nemusíte psát komentáře, že holky umí házet lépe než kluci a tak dále. Tak já ho umístím decentně tady, poté zmizím, zapálím ho. A už se budem kochat, co vy na to? Wow, to prošlo až podezřele. A tady bude i třetí, že jo? Tady bude i třetí summoning stone. Jakmile zničím tenhle. Tady už jsem mimochodem nebyl, pokud jste to nepoznali podle mého roztřepaného komentáře. Tak, zůstaňte prosím na místě. A teď jsem to dostal. Teď už má na to čočanda, teď jsem vlastně dostal dneskou ránu. Čekaj, já musím sundat tyhle. Tak, výborně, a teď už jenom tady tohle. Mi to jde! Teda, jako oproti tomu, jako vy si říkáte, žmada, proč se furt vychvaluje. Ale kdybyste viděli, jak mi to předtím nešlo, já jsem umřel u těch prvních, jak tam byla ta místnost s těma zombíkama, o můj bože. Pro nováčka je hard, velmi hard, a já jsem si nevšiml, že ten hard tam vyskočil, to jsem musel asi nějakým šereným způsobem překliknout.
A v každém případě teď už to máme hotovo. Další zlatodomé sbírky má 1500 Gček, asi těch gauntletů, hurá. Výborně, a jdeme dál, není tady něco tajného? No mra tajné věci. Verte ne, papání, tady bude... Ok, tak není. Sníme všechno jídlo. Nemáme žádného kamaráda, takže nebudeme nic nechávat. Tak, hurá, jdeme dál. Tady to vypadá nějak podezřele prázdně, jop. Už tuším proč. Kolik tam je těch tombstoneů? Zatím dva. Tak, pojďme. Tak, rychle, mají farboly, to dělat, hotovo, to by se měli. Teďka opět kuličku, má cooldown, průšvih. Kolik tam nahoře je, co to tam je za hostinu? Tak, ještě jeden, tebe jsou nám takhle. Teď si musím podívat zblízka na ten tombstone, jestli nějaký, není, je úplně obyčejný. Myslím, že je nějaký moc růžový. Tak ho zničíme klasicky, úplně, absolutně jednoduše. Bombardovací sekvencí. Tak nahoře je ta zeď, která se dá odemknout, já nemám ani jeden klíč, což je trošku průšvih, ale to nevadí. Já myslím, že to je v pohodě, ahoj. Takže to ani nebudeme zkoušet a zkusíme najít klíč. Vždycky je dobré znamení, když si za váma zavřou dveře. Tak, si vezmu tohle, tohle bude efektivnější. Tak, a se plameny. Oni o mě nevidí nalevo, oni nevidí, že tady masakruji jejich kamarády ze záhrobí. Ježiš, to je fajn. Tak, chytej ty hnusáku červený. Ježiš, to bylo tak strašně pro. Nevím, jestli jsem tomu uhnul, ale v každém případě dělíme, že ano. Tak, jdeme na ně. Tak pánové, já mám tady pro vás jeden ohýnek, následně jedno mrazivou kuličku, kterou plásnu sem. Tak, a teďka vás budu tady masakrovat prostě. Tak. Ahoj. Sakra. Trošku podcenil tady tu situaci. Jsme stále je to v pořádku. Spálil nějaký ohýnek. Co je? Takhle. Dobrý. Zvládli jsme to relativně dobře. Já mám skočit dolů, ale já na to kašlu. To znamená, když vám někde ukazuje šipka, tak tam nechoďte. To je pravidlo jakékoliv hry Half-Life. Když jdete dolů, koukejte pod schody. Jsou prostě ty největší základy. Nesmíte jít tam, kam chce, abyste šli hra, protože když jdete jinam, tam objevíte nějaké tajemství nebo bose. V tom lepším případě. Tak jo. Já furt plácám tu kuličku, ale ona je fakt hrozně dobrá. Ona strašně zpomalí a dá mi prostor. Tak, co ty tady? Tak to bylo vyčištěno nějak podezřele rychle. To vypadá, jak kdybych ani neudělal já. Hele, pán s korunkou. To nevím, co jsou ty korunky, ale evidentně něco hrozně důležitého. Musím to prozkoumat, no to si píš, že ano. Mám takové tušení, kde jsem. Nicméně pozor. Pozor, počkat, nebyla tady nějaká obrovská... To vypadá, jak kdyby tady měl být boss. Počkat. Takže přece jenom hra chtěla, aby jsem šel na správné místo. Je to možné? Tam půjdeme mrknout, půjdeme se podívat do té obrovské díry. Dáme si nějaké silné kouzlo, kdyby náhodou se něco pokazilo. V každém případě potřebuji ještě jeden klíč. Hádám, že ho získám v téhle proklaté studni. Nebo někde. Uvidíme. Jo, takhle je to. A co kdybych chtěl skočit dolů? Já jsem někde nechal nějaký klíč. Je průšvih. Mám korunku. Hádám, že to je asi něco jako Resurrection. Vypadá, jako kdybych se mohl oživit. Myslím, že ano. Ale nejsem si úplně jistý. Tak, ještě tady, takže půjdeme na bosíka. To bude sranda, doufám, že tam umřu. Jako, nedoufám, ale... Teoreticky co jiného, že jo? Jdeme na věc. Hotovo, Merlin! Žádný bosík? A dostal jsem korunku. Achievementy. Luxusando, to jsme zvládli krásně. Takže teďka budeme hlavní komunitní místnosti, nicméně my si přepneme, nepozor, tohle je další místnost, na to se koukat nebudeme, i když by bylo fajn. Nemůžu nějak inteligentně přepnout tu postavu, protože jak kdyby měl lívnout lobby, tak bychom se museli dívat na to samé. A já bych byl moc rád, kdyby se mi podařilo jenom prohodit postavu. Tak toto je otevřeno. Ty se neotevřeš? To je nějaká jiná jednička? Evidentně ne, mám prostě smůlu, ale mám 2000 peněz. Koupíme si absolutně nic, protože nic nestojí 2000, fajn. Takže my se teďka vrátíme do lobby a vyměníme si postavu, zkusíme. Dle mého je hodně zajímavá tady ta jakási valkýra, která má meč a štít a používá ho neuvěřitelně úžasným způsobem.
Poté je tam bojovník, ten je, s nimi to muselo být. V žádné hře jsem nikdy nehrál bojovníka, když jsem si mohl vybrat. Vždycky mák, popravdě řečeno WoWko jsem hrál asi 2 až 3 roky a nikdy v životě jsem nehrál bojovníka, a to jsem hrál všechno ostatní. Takže, o co tady jde? Bojujeme, máme štít, charge, poté když uděláme takhle, tak kdokoliv do nás bouchne, dostane strašnou čočku a mezerníkem hodíme můj štít jako kapitán Amerika. Jdeme na věc, co by mělo být paráda, ne? To by mělo být tak strašně jednodušší. Jako mák, k mákovi přijdete, uděláte, tady se tě dotknu a ten mák se prostě rozprskne na zeď. Takže to my nechceme. Bylo by moc fajn, kdyby se nám podařilo neumřít. To bylo tak špatný hod. Nevadí, nevadí, nevadí. Tak sbíráme penízky, ale stejno, ty tam necháváš zase o penízky, co ty si za vandráka, ticho. Vůbec nevadí, vůbec nevadí. Tak. Pokojení. Tak jdeme na vás, bando, nebude to nějaké jiné, bude to úplně stejné, že jo? Ahoj. Au! Štít, tak schválně. Ping! A tady dostaneš CDčkem ještě pro jistotu. Takže to budu si muset evidentně chviličku zvykat, ale to nebude takový problém, bych řekl. Tohle je charge, tohle je štít, tohle je hot štítem. Zbytek myslím nějak moc nemám. Tak, jdeme na pána vyvolávače. No mák je o poznání silnější, co se týče schopnosti. Počkat, já jsem se kryl. Já jsem se tady kryl. No v každém případě s Valkýrou to nebude tak snadné, jak jsem čekal. I když jako samozřejmě je pravděpodobně ano. Pak si vyzkoušíme toho bojovníka, to je vážně zábava. Tak, klíč máme. Tak, ojojojo, ono to chainuje, no to jsem nevěděl. Tak, fajn, to jsem umřel teda vážně hodně rychle. Já se můžu několikrát oživit, záleží na tom, jak moc jsem to pokazil, evidentně. Ten štít tady lítá, to je úplně fantazie, já jsem netušil. Počkej, mě by ale zajímala jedna věc, můžu... Ono oživí, nope. Mám tady sekací práci, moment. Tak tohle jsme zvládli hezky a klíč leží na zemi, fajn. Já jsem ale chtěl zjistit, jestli ten mák, když mě trefí, tak já můžu bloknout štítem tu jeho nesmyslnost. Tak teďka uděláme ultra chain, jo, tak počkej, já natáhám do jednoho vláčku, pojďte. Tak a zkusíme, jak moc ten štít může bouncovat. Můj ty bože! Ježiši! Tak to je síla. To je vážně síla. Dobrý, dobrý, ta Valkýra, spokojen. Mě by zajímalo, kde jsem prošvil ten klíč minule. Já nemám nejmenší tušení. Může být teoreticky úplně kdekoliv, že by tady? Nope. Tak, tohle bychom měli. Teďka mi něco kousne do zadečku. Nope. Výborně. Omylem jsem zničil jídlo a Valkýra se rozhodla takticky, že zničí to jídlo. Impresivní. Neboli velice zajímavé. Tak jo, jdeme na věc, jdeme tady do fajtu. Tak. Musíme vyzkoušet tu paní, jestli... Chci vyzkoušet, jestli to vážně teda, jestli to blokne i ten její skill, tak pojď. Ne, vyvolávej ho. Tref mě radši. To jsem nechtěl! Tak, rozbíjíme krystal, tu, mě si nevšimejte. Já jsem chtěl tohle udělat. Tak rozbíjíme krystaly, to jde tak krásně, můj ty bože, to jde tak hezky. Tak. Tak počkej, vyzkoušíme, máme čas. Ne, to jsou takový magor. Shift je to kouzelné tlačítko. Já vlastně nemusím nic dělat, tak na to koukám. My se o sebe postarají sami. Nevadí, do řady prosím, děláme vláček, uděláme jednu velkou lokomotivu. Tak, spokojen. Tohle možná nebylo to nejrozumější, co jsem dělal. Evidentně si pletu tlačítka. Nicméně, to je ideální možnost. Podíváme se na toho bojovníka, který je dle mého nejzajímavější. Se kterým to bude asi ta největší sranda, protože má ty skilly. Oh, můj bože, ten má ty skilly. Každý bojovník je neuvěřitelně jednoduchý a OP. Ale stejně bojovníci, ne, těžko. Tak, dáme si lobby a dáme si bojovníka. Samotný Thor, který nemá Mjolnir, ale má velmi odhalující oblečení. Proč sakra práce? Ne. Tak, jdeme na věc. Legendární typy, nepíte a neříďte, stejně jako v Magicce, což mimochodem je studio Aero Games a čirou náhodou tato hra je taky vyráběna studiem Aero Games. Takže to Magicka a tato hra má velmi, velmi hodně společného. Takže co mý bojovník? Sekar jako blázen, shiftem udělá takový pěkný charge, pravým tlačítkem udělá neuvěřitelný sek, až praskne zem, fakt. To zůstane už navždy? To je úplně nejlepší hra na světě tohle.
Můžu to rozbít, můžu se prokopat, já hraju Minecraft, jo. No a mezerník. Juggernaut, nebo... Jak on se jmenuje? Já vím, ten z LOLka, co se točí. Jmenuje se... Já si vzpomenu. Garen, Garen se jmenuje. Garen, díky za napomoc, už jsem si nebyl jistý. Tak, vezmeme si tady láhvičku a jdeme na věc, s ním by to měla být relativně pohoda, no ale uvidíme, jo. Co vy tady? To je krásné. No to ne, mi tam zůstala tata. Co to můžeš ty? No ale tak to je teda pěkně trapné. No co už. Tak, půjdeme tady rovnou. Kašlem tam na nějaké jídlo, máme plné životy. Počkej, to jsem nechtěl. To jsem taky nechtěl. Koukoliv srazím, tak to dostane knockback, tak to je super. Vedle! Jsem si tady klidně netrefil. Tak, počkat, já chci udělat tohle. Nečaržuj! Já tě tady rozseknu, jestli vůbec než... Ježiš. Tak, ty jsi tady hezky boukni. Puk! Jsou fešní, ti jsou vážně pěkní, ti fialoví. Ne, restéruj. Na stupni si stupidity od dneška, tohle bylo vážně hodně vysoko. To zase byl nápad. A dáme bowling, já si vezmu tu korunu, protože si myslím, že je relativně důležitá. Tak, luxus, ježíš, tento kosí. Ale magi přijde zábavnější. Tak. Vymalováno, chtěl by to nějakého vysera klína detail, aby to tady uklidil, protože ruku na srdce, tady to vypadá solidně. A finální, hotovo. Ještě stihl vylézt to snad ne. Tak počkej, já to tě popravím, speciální schopnosti. Paně, to je silný zmetek. Ještě k tomu má relativně dost životů, to je horor. Co víc si přijel za bojovníka, že jo? Papání, a schválně zničím to jídlo. Nic neřekl teďka. Asi se bojí, no tak já bych se taky bál říkat něco proti týpkovi, který má takovou 3 metrovou sekiru. Whee! Je pohoda toho bojovníka. To je vážně absolutně nesrovnatelná pohoda. Já se tu s mágem pižlám a kajtuju to a ono ne. Tady prostě ten člověk přijde parkat klikovým tlačítkem, proto nemám na bojovníky, moc jednoduché. Tak. Hotovo. Belon. Co vy tady? Co vy tady? Počkat, uděláme zase vláček. Počkat, tak. A teďka použiju ten mezerník. Ježiši. Takový hnus na zemi. Tady se válí hlavy, můžu hrát fotbal, pokud mi bude smutno. Počkat, tam je klíč ještě, já vím, kde jsem ho nechal. Tady máme klíči. Tak, výborně. No a teďka si teoreticky můžeme vzít i ty peníze, protože já na ně pak zapomenu, že jo, klasicky. Tak, to zatím nepotřebujeme jídlo, ne, máme dost. No tak tohle bylo uvítání. Dobrý den, prásk do hlavy. Tak, co ty tady zkoušíš? Bouchni a zabij všechny ty, co jsou okolo tebe. Děkuji za splnění úkolu. Tak. Čuk. To je taková paráda s tím bojovníkem, to je úplně, to se mi úplně zdá jenom. Tak pojďte. Pojďte všichni klidně najednou. Ale tak teoreticky jako ruku na srdce mák by měl být obtížný. Moje korunka! Už nejsem princezna. Už jsem zase princezna, dobrý. Tak, pojďte. Výborně. Já jen dodělám tady tenhle smysl. Dobře, tak ne. Tak, to bychom měli. Já si musím rychle dostat z tohohle fialového nusu. A to doslova. A jdeme na další, co ty tady? Já rozsekám, víš co, počkej, uděláme to takhle. Tak, dvě mouchy jednou ranu. Můžu to zapálit sekiru? No jasně, že můžu. To je bomba. A to doslova, ha! Tak, rozsekáme tady tenhle nesmysl. Tak, pánové, prosím za mnou, hezky v řadě, ještě ten zadní. Tak nic, nezvládli jste to, selhali jste v mém jednoduchém úkolu. Počkej, já toho mám nekonečno? Ne, asi ne, že? To bylo pěkně OP. Dokud to nebouchne, tak to, aha, nevadí. Nevadí, nevadí, máme klíč? Máme, nemáme klíč.
Počkat, ale my nemáme klíč, co teď? Počkat, počkat. O! Moment, moment, moment. Co to tady je za nějakou zeď? Počkat, to se mi nějak nezdá. No jo, dva klíče! Ježišmarja, to je objev dne. Už mám tolik klíčů a já vůbec nevím, co s ním mám dělat. Juggernaut, pojďme do toho! A moje koruka, já chci být princezna, tak. Nejsem princezna, hotovo, jsem. Tak, teďka tady ta sekvence tří trapných pokusů o zabití mého barbara. Tak, počkat, počkat, počkat. To by fajn, kdybyste se pak seřadili. Ona mízí totiž, to není dobré. Zase stál zmrtvý nebo co? No tak jako, to bych to i věřil. Podle toho dechu, 100%. Ne, moje korunka! Rychlej vem! Tak. Mám zase korunku, je to dobrý. Au. A počkej, ale tak tady to přestává být vtipné. Já se tady soustředím na hlouposti. Tím, co tady umírám. Paráda. Parádička, parádička. No, ne, a kam spadne, ježiši, ta už je nenávratně v háji. To už se mi nevrátí, nevadí. A mám pořád jeden klíč. Tak. Teďka budeme používat jen pravé tlačítko, protože to je nejsilnější. Tak. Může skákat jako paletka úplně. Boží, boží, to zvládáme naprosto krásně. Tak jo. Výborně, penízky, životy nepotřebuju, jedno zničím pro jistotu. Tak a tady zase tohle. Musím se soustředit nejdřív na ty hlavní, protože ti střílí a to není příjemné. Ježiši, skvělý nápad, Stero, úplně boží, ty jsi úplně genius. Spíte mi Einstein. Možná jsem jich mohl natáhnout ještě více, ale to bych se fakt musel vysloveně snažit. Tak, not good. Korunka, on je princezna. To ne. Žádná princezna nebude větší princezna, než jsem já princezna. Tak. Ne, o, já jsem do toho málem vlezl. Jsem takový tupec. Uf, to je celkem intense. A je to doma, já vám mnohokrát děkuji za pozornost, to je hra Gauntlet, pokud máte zájem si ji zahrát, vřele doporučuji, je to neskutečná sranda, i když hrajete sami, v popisu videa, stejně jako u každého jiného videa, naleznete odkaz na zakoupení, já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u dalšího videa.